Strana 27, cvičení 4, přečteme si zadání. Doplňte požadované údaje. Jeden litr je kolik decilitrů? Deci, jo, tam, je, tam slyším 10, jo, to je 10 decilitrů. Půl litru je, takže to je vlastně polovina na decilitry z 10, De, tak to je jasný, 10 děleno 2 5, takže to je 5 decilitrů tři čtvrtě litru je mililitrů. Počkat, jeden litr, to se rovná kolik mililitrů? Tisíc. Mili. Tisíc mililitrů a já chci tři čtvrtě z tisíce. Takže pozor, to jsou tři a 1 jedn, krát jedna čtvrtina, tisíc děleno čtyřmi, to už jsme počítali kdysi několikrát, to je 250, takže to se rovná krát 500, 750, 750 ml, čtvrt litru je, a teď jsem to tady počítal, 250 ml, tak a teďka vy, čtvrt hektolitru je litru. Tak co na to musíte nejdřív si připomenout? Hmm? Kolik litrů je 1 hektolitr? Hekto hektolitrů. No, 100, že jo. Tak, 100 litrů. Čtvrt hektolitrů. No, takže jedna čtvrtina ze 100, 100 děleno čtyřmi, rovná se 25. Takže to je 25 litrů, no a půl. Jedna polovina zesta je 50. To jste věděli hnedka. Pro jistotu řešení. 10, 5, 10, 750, 250, 25. Bezvadný. Tak, tohle se docela používá. Tohle je hezké cvičení. Můžete si třeba vymyslet ještě nějaká další cvičení, kdy uh, určujete nějakou část nějakého celku v jednotkách objemu.